Zase jedeme kempovat, ale tentokrát nejedeme sami. Máma, Mikouš, všichni! Pak říkám usnu a máma s Mikim šli ještě něco koupit. A jsme na místě! Ano, tady už jsme kempovali, ale tentokrát jsme sebou vzali zbytek rodiny. Věci máme zbalené, těšíme se na víkend. Kempování to je naše radost bez příček. Zaparkovat auto, postavit ten náš stan. Příroda, relax, klid, to je náš plán. Rodina s bucket listem, to jsme my. Táborák zpívání. Už máme postaveno. No jo, je to tak. To nás tě baví. Voda, řece, tichý šum lesa. Vůně borovic ví to, co nás těší. Ráno vstáváme s úsměvem na tváři. Noc voní ohněm, co nám žár dává. Rodina s bucket listem, to jsme my. Jako malá. Táborák zpívání. Naposledy jsme tady byli před dvouma lety. A letos spíme tady. Kempování, to nás tě baví. Ve stanu sny. Všichni. Jo, ale letos taky půjdeme konečně se podívat. Tamhle. Tam půjdeme. Jo? Maxi, půjdeme tam? Tak zítra tam půjdeme. A jdeme teď dolů? A jdeme dolů. Přátelé svých, to je náš styl. Kempování. Bez ruchu města, jen my a kraj. Příroda nás objímá a hýčká. Náš oblíbený jednorázák. Nevadí, to jsme ještě jedno. A jedem. Zákusek nakonec. Nom. Všichni už jsou vysprchovaní. Tak teď ještě umytá robí. Začala pohádka. Tak to mám. To je pohodička, ne? Pohodička. Dobré ráno. Tak jak se vyspinkalo? Tak jdeme na snídani. Voda na kafičko se vaří. Snídani si připravuje. Takže se nám vybude. Dobrý básník. To je pohoda. No jo, už to skoro bude. Jedno kafičko už na světě.
Tak jdeme na druhý. Když jsme přijeli na parkoviště a tamhle taky někdo spinká. Jdeme na hrad? Tak jdeme, pojď. Počkejte do nás. Tamhle už prosvítá zříceninka. A tady jsou dva vyřízení slovíčci. A co ty? Ty jsi v poho? Jsi v poho? V obří? Miky, co tam je? Tam je. Tam jeden neboj se, druhý poserou se. Vidí Maxíku. Chceš poserátek? Ne? Tak pojď. Tak pověř. Rodina s bucket listem, to jsme my. Táborák zpívání pod hvězdami. Přátelé svých, to je náš styl. Kempování, to nás je baví. Tady to vidět není. Ale podle mě tamhle někde jsme dneska spali. My už jsme ze hradu zpátky v autě a teď už nezbývá nic jiného, než se vrátit zpátky domů. Jedem domů. No, chtělo by to dodat. Třeba příště. Tak zatím.